Aby vás je poprosil, zůstaňte tady ještě chviličku, protože vám chci představit našeho prvního hosta. Je to hrozně důležité, abychom tohle všechno věděli. Já vám představím paní Marii Brodskou. Je to krásná žena, nádherný dětici. A chce vám sdělit svoji zkušenost s konopí. Vlastně to celý začalo tím, že onemocnila hodně nepříjemně. Marie. Já jsem dříve rozvážela noviny a četla jsem o tom, jak ten pán starý se chodil kvůli konopí. Můj kluk se učil a jsem říkala, vy máte tam chytě a sviško, tak mě sežení seminál, on mě sehnal, já jsem je nasila. Ještě mě tak špatně nebylo, jo? Ale pak došli pár měsíců a řekli, že mám 6 měsíců života a že jsem silná kuřačka, tak za 3 měsíce je po mně. A on to trvalo 2 měsíce. A začal jsem jít na 40 horečky, pak jsem se to konopí teprve vzpomněla, že jsem to vysadila, nasadila do foliáku a pak to někam vysadila někam jinam. A půl jedný ráno, už bylo skoro konec se mnou, tak jsem přišla, kde je ten hašiš, já nevím, jak se to jmenuje v tom momentě, že jo. Tak mě uražili mlíko, prostě hodně zmarohány, jo. Protože už tedy předtím jsem nemohla ani polínko dříve vzít do ruky, jo. Až máme ustřít topení, topíme z kotlu, jo. Tak jsem stále tam ležela. A ráno jsem vstala jako lidně, v životě nic nebylo prostě. Byla jsem dvakrát se žaludkem na té sondě, že jo. Na sondě a Marie, já mám otázku, aby to ostatní pochopili, ty jsi onemocněla rakovinou žaludku. My s tím asi nemáme zkušenosti ještě, doufám, že to nějak budeme mít, ale zkus nám nějak jako popsat, co to vlastně ta rakovina žaludku je, nebo jak se to léčí, nebo co vlastně s tím, protože to je problém. To mlíko mě zachránilo život a potom jsem třeba 2 měsíce čaj prostě jsem si dělala z marihuany, že jo, z těch listů jenom. Jasně. No a teď už jsem se robím v důchodě, bude mě 59 roku teď v květnu, jo. A ještě jsem tu cigaretu vám řeknu, pro někoho už v životě, jo. Včera přišli k nám dva Pražáci do Rožďalovic za mým synem, přišli za mnou, poslali se rádi se mnou baví a slíbila jsem jim, že na příští rok, jestli se dožijou, bude mě 60, že si poprvé zakouřím cigaretu. Ale chci tomu věřit, jo. Ale já myslím tomu, že nebude poslední, jo. Nevím, no, jestli jak to dopadne. A ještě mám další nemoc, mám zánět kostní dřeně, chtěli mě amputovat obě nohy, trvá to už 18 let, se mi nohy otvírají a zavírají. A díky konopímu, tady jsem, jak vidíte, chodím a nic mi jako by nebylo. O nohu mám otevřenou už 2 roky pravou, jo. Levou mě můj doktor operoval při vědomí, to jsem žvala jak pavián, 20 minut. No ale pomohlo to, mám to zatím zavřený, že ale bolí to. Ale včera to ven jsem říkal, pravou mám otevřenou a už 2 roky nepěstuju marihuánu, protože si kluk koupil na hypotéku barák a nechci ho přivést do průstřihu. I když mě prostřili byli, jo, trvalo to 5 let skoro, jsem s nima bojovala. No tak i tak mám však, protože mě kriminálka dost často v noci sleduje u parku až do rána, už kolikrát jsem čas za nima, jestli nechci jít kafe nebo to. A moc mi to mrzí. Tak jsem říkal, měli mi radši zavřít prostě, aby tam cípla, než také, aby mě sledovali. No a ještě bych chtěla poděkovat tomu klukovi, který mě zachránil dál, protože 2 roky jsem neměla konopí, že četl to v novinách, je to nějaký Pražák. Přijel tam, dvakrát jsem doma nebyla, byla jsem v Turnově. Pak si raz říkám, hledáte nějaký mladík tady, že já na něho ani koukám, já o něčem nevěděla. Až po třetí mě chytil doma, 100 km jel za mnou, a přijel mě celou tašku marihuany a z toho jsem si udělala léky. Všichni masky prostě a z olivového oleje jsem do toho dala marihuanu a místo 24 hodin jsem to nechala vylovovat prostě 3 neděle. A skutečně to léčí, nedám na to dopustit opravdu. Marie, jenom pro představu, jestli to můžu přerušit. Kolik si takhle během těch svých nemocí snědla chemických léků? Jako, můžeš si to nějak jako vyčíslit třeba? Kolik pilulí jako chemických léků různých léku, krabiče? Jo, no to potom jsem přestala vůbec brát ty léky, když jsem ještě než to mlíko mě dali, no se mě vlozil, jsem tedy nebrala prášky, pak mě bylo strašně zle. A po té marihuáně, to už je 5 let, co vůbec léky nepoužívám, žádný, jo. Poděkovat, protože ho neznám, nepředstavil se, mě za rohem auto, já jsem tam jako stará baba do Belhala, že jo, to tak už byl frč.
A, přivez mě ještě listy, teda za týden na to hodil to přes vrata, zazvonil hodit přes vrata tašku listu na čaj a od té doby jsem ho neviděla, že mu moc děkuji, když tahle tady bude. Nějaký základní produkční informace zopakuju znova, kdo koho zajímá využití konopí, tamhle jsou infostránky, sdružení Oslík, Konopa, několika dalších dál. Prosím, uklízejte po sobě odpad, plastikový klinky, na každém záloha 2 koruny. Zopakuju, takhle vypadá kilo. Takže nám prosím pomožte a hezkou zábavu bude hrát kapela Sputnik, ale to je za chvíli. Tak si mějte hezky.